Zdravím všechny a vítejte u nového konceptu Week in Life, se kterým jsem přišel, že si ho chci točit, a to z následujících důvodů. Jedním z důvodů je, že lidi kolem mě se často mě ptají, jak trávím svůj čas, když vlastně nejsem v práci a co dělám, a zároveň já vlastně nedokážu potom říct, co konkrétně dělám, protože těch činností dělám strašně moc, řídím se kalendářem, ale nejsou schopnej říct jakoby jednu konkrétní věc, kterou dělám. Takže to je jeden důvod. Další důvod je ten, že rád bych si tady touhle cestou dokumentoval svoji nějakou jako cestu, protože je to dobrý v rámci nějaké sebereflexe, že když se člověk vrátí po delší době k tomu, jak se vyjadřoval, jak vypadal, nebo jak se choval, jaký věci řešil, jaký měl přístupy, tak je to určitě super se takhle zpětně moc podívat. A jak už jsem teda nakousl, tak dokumentace nějaké cesty, jak jsem prostě začínal, mám nějaký, řekněme, cíle. A to je další důvod. Další věcí je, že se budu moct podívat, kde vlastně ten čas trávím, co dělám, jestli dělám nějaký třeba činnosti, které mě trvají zbytečně moc dlouho, anebo jsou zároveň zbytečný. A další z důvodů, kvůli kterému jsem se rozhodl tenhle koncept natáčet, je ten, že prostě jsem mladý kluk a pokud bych tady probíral nějaký témata, ať už budu řešit nějaký problémy nebo věci, které řeším, ať už po fyzické nebo mentální nebo nějaké stránce, tak i kdyby se našel jeden člověk, kterýmu by to pomohlo, nějak by se v něčem třeba viděl a já bych mu třeba mohl poradit nebo doporučit, co s tím na základě svých vlastních chyb a čím jsem si prošel, tak asi budu mít splněnou jako čárku a budu rád, že to někomu mohlo pomoct. Takže tohle jsou asi hlavní důvody, proč jsem se rozhodl natočit tady tenhle koncept. A jdeme na to teda. Když tak budu se snažit tento koncept vlastně vydávat každý týden, ale poslední dobou se většinou k tomu nemůžu jakoby dokopat. Tady tuhle myšlenku jsem měl už asi 2 roky zpátky si to začít nějak točit, ale nevěděl jsem vlastně, co budu točit. A teď jsem se rozhodl k tomu, že sám budu dávat jakoby ne úplně všechno, ale vždycky si projdu nějak celý ten týden, co jsem jaký den dělal, co jsem kde řešil, jaký jsem měl schůzky, a vždycky to jenom nějak lehce okomentuju a to je celý. Ještě suvka, bude to shrnutí 13. týdnu v roce 2025. Ještě rychle takový disclaimer, co se týče kvality. Chtěl jsem to nahrávat na tady tenhle externí mikrofon, který jsem dostal ke kameře, ale zjistil jsem, že je asi nefunkční, takže to točím na tady tu svoji akční kamerku, ukážu vám rychle, jak vypadá ten stojánek, na kterém to je. Takový provizor. Pracuje se na tom, ale nemůžu se úplně vůbec dokopat k tomu nějak ty věci nakoupit. Tak to zkouším teďka s tím, že jsem zjistil, že když sedím takhle u stolu, tak je lepší akustika nebo zvuk než minule, jak jsem to točil ve stoje. Nastal jsem tam vzadu, tak jak jsem byl prostě výš, tak tam byla ještě horší ta akustika, tak snad to bude teďka dobrý a zvládnem to s tím, že mikrofon nahrávám vlastně z notebooku a potom v postprodukci to spojím vlastně ten zvuk z kamery, teda video z kamery se zvukem z notebooku, protože ten mikrofon mě tam přijde kvalitnější. Takže snad to bude dobrý, takže rychlej disclaimer. Tak jo, asi takovou první věc, kterou bych tady zmínil, je, kdo mě znáte, tak asi jste si všimli, že mám obarvenou hlavu. Tím, že jsem se rozhodl jít na blond, že to vyzkouším. Moje zkušenosti dávám tady semka nějaký fotky a zašel jsem si tady do učňovského kadeřnictví, že to vyzkouším, jaký to bude. Celý to vlastně probíhá tak, že tak tady dám nějaký fotky, jak jsem vypadal předtím, s tím, že já jsem měl předtím melír. Přírodně mám hnědý vlasy, předtím jsem měl melír, ale už mě po půl roce pořádně odrůstal, tak jsem si řekl, že dám změnu a že půjdu na full blond, ale jenom vlastně na ten vršek. A za mě je to úplně mega nice. Vlastně jak to probíhá, kdybyste někdo nevěděli, jak probíhá melír, tak já se o to rád podělím, protože vždycky, když mám takhle zkušenosti s něčím, tak rád to někomu sdílnu, aby ten člověk viděl, co ho čeká nebo na co se připravit. Vlastně v první fázi proběhlo nějaké odbarvení, s tím, že se musí dostat pigment z těch hnědých vlasů, takže vlastně se vzali ty dlouhý vlasy, ty se odbarvily, ty fotky jsou teda strašný, ale nevadí. Následně se vlastně to začnou bělat ty vlasy a počká se asi 20 minut. V další fázi se nabarví ty vlasy až vlastně po kořínky, jako odbarví, počká se zase dalších 20 minut. Já musím vzít rychle, protože já bych se jinak hrozně vykecal. Takže tady jsou nějaký fotky, jak to vypadá vlastně
předtím, nebo při tom průběhu vlastně mám to takhle zbyla, no a takhle už vlastně vypadají celý vlasy, už byly takhle jakože do bílo-zelená, s tím, že bylo zajímavý, že mi ta slečna řekla, že jestli to pálí a já jsem řekl, že jo, to pálí, protože to je vlastně, byl to 9% roztok peroxidu a říkala mě, že kdyby to moc pálilo, takže mám říct, že bychom to museli vymít, protože jsou někteří lidi, kteří jsou agresivní, kteří jsou mají alergii vlastně na peroxid a pak by mohla mě navpuknout hlava nebo něco takového, takže jsem byl OK, tak snad nemám tu alergii zrovna já teda, ale prostě pálí to, ale prý je to úplně normální. No a následně jsme to šli umýt tu hlavu a vymýt z toho vlastně ten odbarvovač nebo co to je a tady jsem si vybral vlastně odstín vlasů, jaký bych chtěl. Mně se to moc nelíbilo, protože to bylo jako takový dost do šeda, ale jak jde vidět, tak to nakonec chytlo pěknou barvu, já jsem nechtěl ani žlutou, ani úplně bílou, takže museli tam dojít 3 učitelky, aby mě pomohli vybrat odstín, protože já jsem prostě speciální. Takže jsme vybrali tady tenhle odstín, který tam mám zakroužkovaný. No a následně už mě vlastně ty vlasy vymyly, nebo dalo se do tohoto tunidlo. A pak jsem došel přes zrcadlo a viděl jsem poprvé tady své žlutý vlasy a následně jsme je vyfoukali a tak, takže to by bylo asi k barvení vlasů. Za mě super, pokud vás to jako láká, určitě do toho jděte, dokud máte vlasy, protože jednou ve stáří třeba ty vlasy mít nebudu a už moc experimentovat nebudu moc, takže já jsem rád, že jsem to udělal. A teďka už se vlastně vrhnem na rychlý projetí, co jsem dělal každý den. Jenom pro ty, kdo mě neznáte, tak já vlastně pracuji v IT s tím, že tam jsem na půl úvazek, že většinou dělám 3 dny v týdnu a zbytek vlastně mám volno, takže vlastně první 3 dny prostě s většinou bývám v práci a to se toho moc neděje a nejvíc jakoby pracuju pak vlastně ty zbylý 4 dny v týdnu. Takže když to tak rychle teda proběhnu, v pondělí jsem byl v práci a pak večer jsem šel na networking, který vlastně pořádá tady pro pojiště v Brně, s tím, že za mě je to skvělý koncept, jak poznat nový lidi. Ve zkratce to tam funguje tak, že si sednete s random lidma ke stolečku, každý máte prostě chvilku na to se představit a pak si můžete bavit nebo řešit otázky na různý témata. Za mě je to super, vždycky 3-4 strávený hodiny s podobně smýšlejícíma lidma a člověk se odnese hodně jako kontaktů, ale pro mě je to vždycky takový nakouknutí do jiné než mojí bubliny, s tím, že já furt řeším nějaký věci, jakýkoliv a pak vlastně se bavíte s někým úplně jiným a on řeší úplně něco jiného a nemá absolutně tucha o tom prostě, co řeším já, takže pro mě je to vždycky takový zajímavý výstup. Tak úterý, jak jsem byl zase vlastně v práci a potom, jak se říká, deleguj nebo se z té práce zblázníš. Vlastně oslovil mě jeden klient na to, že by chtěl udělat vlastně rozjet nějakým způsobem marketing a že chce začít vizitkama a letákama, takže jsem oslovil svého grafika, dal jsem si s ním call a probrali jsme, jaké máme možnosti. Tak ve středu jsem byl zase v práci a následně večer jsme měli vlastně seminář od Samsungu na prezentační dovednosti. Jenom ve zkratce, kdysi jsem se účastnil soutěže od Samsungu, jmenuje se to Solve for Tomorrow, pořádá to Junior Achievement Česko nebo něco takového, ale spadá to jakoby pod Samsung, měli jsme tam svůj projekt. A momentálně jsem byl vybraný jako mentor, takže tam dělám mentora jednomu týmu a za 2 týdny pojedeme do Prahy obhajovat, nebo zkusíme vyhrát vlastně ve finále v Praze, kde ten můj tým to bude obhajovat před porotou, takže teďka jsem tam momentálně jako mentor. Tak teď se vrhneme na čtvrtek, protože nám v práci trošku hořel jeden projekt, tak jsem ještě pracoval teda do práce a vlastně potom odpoledne jsem tam měl schůzku s kamarádem, finančním poradcem, kde jsme probírali životko a následně potom večer, jak jsem se vrátil, tak jsem měl hovor s mým týmem, který mentoruju právě pro Samsung, tak jsme probírali s tím, že mi vlastně prezentovali jejich aktuální stav prezentace a jsem měl na to dát nějaký feedback.
Takže to bylo ve čtvrtek. Co se neděle týče, tak jsem pracoval na tom letáku, na té grafice a večer jsem šel trénovat na klávesi. V téhle poslední části videa jsem si tady tyhle věci dal jakoby takový business oriented, kde řeknu nějaký víc businessový věci, které řeším, se dá nazývat teda businessový, a třeba to někomu pomůže. Takže jdem na to. První věc je odinstalování her. Tím, jak je člověk doma a mám tady ten kompl, tak člověka to láká prostě si jít zahrát. Člověk, nebo já prostě řeknu si jednu hru nebo takhle a pak u toho člověk prostě stráví i hodinu, než mě to naštve ta hra, protože mi nejde. A nejvíc mi asi pomohlo v momentě, kdy ty hry jsou odinstalované, tak si ani neřeknu, že si půjdu nahrát za chvíli, takže jestli máte problém s nějakou prokrastinací v podobě toho, že chodíte hrát hry, tak je prostě odinstalujte a já to mám v plánu, takže když si budu chtít po další době jako zahrát, tak si na to vyčlením prostě čas a ty hry si stáhnu dopředu. A tak potom, protože máme duben, tak všem daňový přiznání, který vlastně podávám, protože pracuju a zároveň mám ještě živnost a řešil jsem to s účetní a jen taková zajímavost, kterou tady asi vypíchnu, tak byla tam vlastně záložka nebo vlastně sekce, že u daňového přiznání si můžete odečíst, pokud máte sjednaný životní pojištění, což já mám, a tak jsem to jakoby řešil s pojišťovnou a říkal jsem, že si to teda platím, tak jak se to tam dá uznat. Háček je v tom, že člověk musí mít sjednaný životní pojištění, ale musí ho mít sjednaný nějaký pojištění na dožití, to je nějaký jakoby investiční, nevím extra detaily, ale já ho sjednaný nemám a moc se to jako prý nedělá, co jsem tak jako vyčetl, takže pokud máte náhodou sjednaný pojištění na dožití, tak si to můžete odečíst ze základu daně. Potom další věc, kterou jsem řešil, bylo vlastně pro toho klienta, kterýmu dělám vizitky a i ten leták, tak jsme řešili nějakou jakoby strategii značky nebo něco takového a domluvili jsme se na tom, že koupíme novou doménu, protože aktuální doménu má kovovýroba mariško.cz a on chtěl jakoby v logu má A3F a řešili jsme, jak to vlastně vyřešit s tím, že on to A3F chce mít v logu. Došli jsme k závěru, že teda koupíme vlastně novou doménu, kam nahrajeme nějaký redirect a vlastně vůbec jsem ještě týden dozadu nevěděl, jak se tohle absolutně dělá a nakonec koupili jsme doménu, k tomu nějaký úplně základní webhosting. Vlastně jakmile to bylo napojený, tak já jsem akorát nahrál skript na ten webhosting, který je to nějaký jednoduchý PHP, který dělá to, že je tam nějaký vykreslený obsah a po pár sekundách se to vlastně přeredirectne na tu hlavní doménu, že tam vlastně ty lidi upozorníme, že to spadá vlastně pod tu hlavní doménu. Takže kdyby si s tím chtěl někdo pomoct, tak mě stačí dát vědět. A jako poslední bod, který tady mám napsaný, tak je, že mám celkem, bych řekl, narvaný program a mám hodně takových deadlineů. Jsem si všiml, že některým lidem třeba odepíšu prostě za 2-3 dny, protože prostě mám s nimi nějaký témata, který se mi nechce otvírat, když na to prostě vyloženě nemám čas. Ale na druhou stranu, jakože mám toho hodně, mám prostě úplně plný to-do list prostě věcí, co mám udělat, který chci vyzkoušet, který chci začít, co mám udělat a tak dále. Je toho strašně moc, ale zároveň si to strašně užívám. Nevím proč, ale hrozně mě to vyhovuje, že nemám těch věcí málo, ale furt je vlastně co dělat a furt mám na čem pracovat, takže za mě skvělý. A neodpustím si klip od Andrewa Tatea, který říká, že musíte být vlastně rádi chaos. A už si ten klip dál nepamatuju. You have to love the chaos, you have to love the war, you have to love the idea of all the constant problems that you have to fix, you have to love being the center of a mini universe you have created and it's going to implode under its own gravity if you're not there doing constant aikido. Tím jsme se dostali na konec videa, tak doufám, že to, co jsem tady nahrával asi 2 hodiny, tak bude fajn video i fajn zvuk, že se mi to podaří. Zkusím to nějak prostříhat jako klasicky. Zkusím tady prostě to takhle nějak jako dokumentovat, uvidím, jaká na to bude zpětná vazba, ale jak říkám, dělám to primárně jako pro sebe, abych se k tomu mohl sám pro sebe vracet. Pokud to pomůže aspoň jednomu člověku, tak budu rád. My jsme teda u konce videa a já to tady nebudu prodlužovat, takže děkuji, že jste zhlédli tohle video. Dejte like, odběr. Pokud vám něco třeba pomohlo nebo máte nějaký dotaz s čímkoliv, tak klidně stačí napsat. Po posledním videu se mě ozvali asi 3 lidi a vlastně propojili jsme se, takže vznikají z toho i zajímavý kontakty. Že díky za sledování, díky za váš čas, že jste ho věnovali tady tomuhle videu. Vidíme se zase za týden, takže díky a čus. Zdravím všechny a vítejte u nového konceptu Week in Life.
Zdravím všechny a to asi jako poslední důvod, který jsem, nebo, no a jeden z posledních důvodů, který, a ještě další z důvodů, který, Vyjádřit se, aby to dávalo hlavu a patu. a další z důvodů, který